Ahoj, mám radost, že se koukáte. Nevím, v kolik hodin, možná v pět a vychutnáváte si čaj o páté. A jestli se na tenhle pořad díváte pravidelně, já doufám, že ano, tak si možná vzpomínáte, jak jsem čaj míchal na různých bylinkových farmách, jak jsem čaj pekl, no vlastně to byl nečaj. A teďka jsem před firmou LC Rosa blízko ostrova nad Oslavou, konec konců blízko mám i chalupu a těším se, jaké čajové specialitky nás čekají dneska. Tak se těšte taky. Tak se na to jdem podívat. Ojdi. Jste mi neřekli, že to bude zábavný pořád. Miluju českou gastronomii a vždycky mě lákalo podívat se věcem pod pokličku. Inspekce! A teď jsem dostal skvělou možnost zjistit a vyzkoušet si na vlastní kůži, jak se vyrábí regionální delikatesy a lahůdky. Je vám jasný, jak to tady bude vypadat, že to bude fialový. Pojďte se mnou projet po České republice a nakoukněte do kuchyně výrobcům oblíbených dobrot, které často vznikají v malých rodinných firmách. Vítejte u pořadu za gustem Lukáše Hejlíka. Valérie Pelikánová, dobrý den. Dobrý den. LC Rosa, proč LC? Léčivé čaje. Jsem si říkal. Tento název už vznikl 20 let zpátky. Aha. 21 let zpátky teďka. 21? No, v roce 2000 jsem zakládala firmu, když jsem byla na mateřské dovolené. A byl to zrovna tenhle důvod? Jakože mateřská dovolená, ne, čaje, ne. Bylinky, no, uklidnění nějaký? Ne, prolínalo se to, já jsem měla nějaký zdravotní problémy po porodu a začala jsem to právě řešit ženským čajem. Tak jsem začala sbírat bylinky, kontryhel, žebříček. A pomohlo mě to, no a tak mě to nějak chytlo úplně ta příroda, že jsem začala studovat o bylinách a dostala jsem se takhle a vlastně o rok později jsem zakládala firmu. To je nádherný příběh. Máte třeba ty první čaje z vašeho portfolia pořád navíce? Máme. Takže to je ten váš prostě 20letý odžitej čaj. Odžitej čaj, no a postupem času k tomu přibylo další a další výrobky, takže teď v tuhle chvíli máme tři takové základní jako řady. Jsou léčivé čaje, potom jsou pro čaje pro chuť a pohodu, ty jsem začala dělat v roce 2012, hlavně do školních jídelen. A potom třetí jsou bylinkové sirupy. No tak to je úžasný. My se na to všechno podíváme. Kde na ty čaje berete suroviny? Nakupujeme je od dvou velkých dodavatelů, protože v té produkci, nebo co vyprodukujeme, tak je nereálné, aby jsme si to sami jako nazbírali. Protože tady třeba denně zpracujeme 200-300 kg šípku. Jen tak jako, když vypíchnu teda ten jednu tu surovinu, takže není možný, aby se to nazbíral. Máte pravdu, já když si dělám doma šípek, tak si nazbírám takový jako kilo a stačí. Ano. A je to dřina. Ale dneska bych nějakou dřinu mohl absolvovat i u vás. Co určitě, mě čeká? Určitě. Co mě čeká? Budete vyrábět čaj červenou sílu. Oh, a máte pro mě nějaký mundur? Učím vám mandělovi monter. To je dokonalý, jdeme na to. A my jdeme do výroby, dostal jsem manželovi monterky a ukáže manželův kapesník. Tak jdu na to. Já myslím, že manželovi monterky dobrý, jsme ve skladu bylin, co budu dělat? Jako prvně si musíme namíchat směs. Tak, pozor, slepý test, to už je ale směs, ne? Není. Ne, tohle je samotná bylina, když tak si proměte a schválně si poznáte, co to je. A je to tady, hele, gourmet pohoří. To ale fakt pohořím. Já bych, že to je meruňka. No! Dobrý. No, tohle je rakitník. No! Dobře. Tak, to se nemusel ani to. Takže my si teďka navážíme bylinky. Jo. Takže tak vám půjčím teďka naběrku. A teď prosím odvažte kilo a půl meruňky na této váze. Jo. Kilo a půl, jo. Schválně přáte. Taková velká lopota, jenom 33. No. Takže to bylo jenom... Ty jo. Jo, tak přesně vidíte, jakože kdyby člověk jako chce slyšet takový to, my si ty bylinky pěstujeme sami, jak velký pole by to bylo a kolik byste toho asi jako udělali, že to je fakt jako strašně moc bylin, že? Takže takhle, jak vidíte ty kousky, tak to všechno je i v tom náleváku. No, protože pak můžeme říct, že to je z byliny a není to prostě nějaká anonymní směs. Ano, přesně tak. Tady jsme viděli recepturu, teď už se to jenom promíchá a je hotový čaj. A tohle se míchá ručně nebo je na to nějaký stroj? Je na to stroj, je na to machnačka. Tak mě pojďte ukázat. Takže prosím vás, takhle si to... Všechno se začíná bát. Takže takhle normálně se to pustí, na tom není nic. Jasně, to je pojď.
Tak přátelé, a první z osudí číslo... A já přece jenom nechám to na vás. Tak jo. Tak a teď už vypínat. Výborně. O půl hodiny později. Dobrý. No, tak směs máme namíchanou. Jasně. Krásně voní rozmarína. Jo, jo, jo. Tak jsou tam jako listy, takže bylinky, jsou tam květy a tohle je ibišek. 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 Mm-hmm. Takže no. Tady my už máme namíchanou červenou sílu a tu si jdeme teďka nějak... Tu si teďka nasypeme tamhle do stroje. OK. No, takže... To naberu. Tak já mám naplněnou tady červenou sílu, zatím to vypadá jenom jako kbylíková síla. A Valerie mi vystřídala její dcera Sofie. Sofie, co tady ta mašina teda umí? Nebo já tam musím dát ten čaj? No, do toho nasypete čaj a ono to přežvejchá a udělá z toho nálevový sáčky. Jo, takže tohle jsou to jako ty... No, jo, to je ten papír, v kterým je ten Tak směr. No to se těším, jak to uvidím, protože to, kdybychom tam měli dávat ručně, tak se asi hodně zblázníme, že? No, to asi jo. Tak, kam to dám? Semhle? Jo, tam to nasypete, můžete si poštaflit. Jo, a jdu, jo? Tak. Dejte tam, co se tam vejde a... Hotovo. A co vy teďka? Vy už pak jenom puštíte knoflík? No, on už ten stroj je teď nahřátej, zmáčkne se ten zelený knoflík a spustí se to. To zní jednoduše. Takže my máme napitlíčkováno a teďka to už to může do krabičky. Ještě se to musí převážit, aby jsme dávali tomu zákazníkovi 45 gramů. Jo, protože tím, že vlastně nejsou drcený směsi, bylinky, tak je to každý sáček může být různě odchylný a vy potřebujete. To znamená, že někdo tam bude mít třeba, nevím, 14, ale někdo třeba 16 sáček. Jo, je to možný. Je fér. Ale oba mají 45 gramů. To je férový, já to jdu vzít. Tak. A to... napitlíčkováno a jdeme to převážit. Takže hele, dávám na 45 gramů a ještě jeden. Možná ještě dva. Ještě dokonce dva. Tak budeme dva. To vám dá osáček navíc, že jo? V LC Rosa vám dají osáček navíc. 46,5 berete? Jo, bereme. Tak já to taky beru. Tak. Uděláte dva komínky. No jo. Teď si vezmete tady ten sáček. OK. Tak a hezky je tam narovnáte ty. Jo, hezky. No, tak jestli hezky, to teprve půjde. To nebude snadný. Ale jo, tak hele, no tak jako, je to hezky. No, tak až tam dejte to... druhé no, a dobře. Budete to mít. Tak ještě. Tak a zatáhnu to. Jo, jo, teď si to... rovně, že? To... Teď si to zazipujete a... Jasně. Budete to moc dát do krabičky. Tak, tak jdeme na to. Ne, ještě si to musíte nejdřív na to všechno udělat špatně. Etikety. Jasně, předbíhám. To je ta červená síla. Takže jedu. Aby to nebylo křivě, aby to nebylo šejdrem. Tak hele. Tak. No tak jako. A myslím, že na to, že to děláte poprvé, to máte hezčí jak já. Teďka co s ní? Tak, teď si tady vezmete druhou a ty etiketu. Ano, jasně, složeníčko. Vyndejte z toho, z obalu. Jasně. Tady nejdřív si to oražte, takže aby tam bylo datum. Jo, takže pozor. Je to tam. Tak. No, trošku. Teď si to otočíte a tady dolů takhle dozadu si tam nalepte. Třeba tady? Jo. Tak. Prostě manufaktura. Tak. Teď se takhle poskládáte, no? Aby se to tady zacvaklo. Aby se to cvaklo, že? To už jsem taky někde takhle cvakal. Tak. A do toho, jo? Já. Jedu. Tak. Teď to tady ty boky prolomíte dovnitř. Ano. Toho motýlka jakože vyrazíte. Ano. Takhle. Hezky. Tak a jenom ho tam prostrčíte. Motýlek vyletí ven. Super, že mi to jde, teda musím říct. Tak, teďka je takhle, teď ho protáhnu tady. Hezky. To je ale šikovný kluk.
A perete se s tím dobře. Sakra. Pytlivý no, tak, už ne? Je tam, konečně vyletěl motýlek. Ty jsi mi dal motýl. No, dobrý, tak jo. No. Tak, teď vezmete tady izolepu. Jasně. A tu to ještě tu krabičku se tady takhle na rohu přilepíte, aha, aby to bylo... Aby to drželo. Jo, aby to bylo pojištěný. Tak, takhle třeba. Jo. Tak. Pojistil jsem, tak. Jo? A uděláte si čaj. Těch pitlíčků, početí pitlíčků je různý, ale vždycky dohromady 45 gramů. Vždycky 45. Chápu, skvělý. Červená síla může začít řádit. Tady je to krásný, Valer, tady si můžu zdřímnout po práci. Určitě. Odvedl jste krásnou práci, takže máte, můžete se oddat zaslouženému odpočinku. Tady byste neviděla červenou sílu, tady byste viděla, na co tuhle chaloupku máte. No máme s tím takový záměr, vzhledem k tomu, že my dodáváme do školních zařízení, jako jsou školy, školky, tak pro děti, aby získali vztah k přírodě, aby se prohloubil a vůbec k tomu, co bylo, jaká je historie lidstva, tak... Takže tady, se jako můžou chodit na exkurzi. Na exkurzi, ano. Tady ta chaloupka byla postavena v letech 1910, takže jsme se snažili to zachovat tady, jo. A chtěli bychom jim ukázat, jak se žilo před 100 lety. Takže když jsem na začátku říkal, že je to tady pohádkový, tak jsem vůbec nekecal. To je nádherný. Co třeba jde do toho školního čaje? To je mimochodem skvělý téma. Já myslím, že každý z nás si pamatuje ty čaje z těch školních jídelen. Tak co se přesně třeba do nich dává? Asi ve stejném procesu to, co jsme teďka já absolvoval. Nabere se, smíchá se, pitlíkuje se, ale to asi budou větší pitlíky, ne? Určitě. Je tam rozdíl akorát v gramáži, protože opět směs je nedrcená, takže je tam zachovaná kvalita sypaného čaje. Když je taková načechranější směs, tak ten sáček může být i takhle veliký. Děti mají nejradši ovocný. Spousta dětí jako bylinky nemusí, ale my se je snažíme zamaskovat právě do té ovocné chuti, že je tam mají, působí na ně, ale ani to nepoznají, že to je prostě jako ovocný čaj. To je skvělý. Překyselení organismu, rakitníkový červánek, imunita, brusnicový s bariánem a červená síla. Takže vážení, až na tohle narazíte v supermarketu, tak si vzpomeňte, jak jsem se pral s tím motýlkem. Všechny ty čaje se vyrábí přesně tak, jak jste viděli v LC Rosa. A já mám tady krásnou výslužku, úžasné zkušenosti Manželovy monterky, takže můžu jít. Těším se příště.